Tento případ potvrdil, jak je důležitá efektivní mezinárodní policejní spolupráce i aktivní přístup policistů. Na základě poznatků od občana, všimavého občana, kolegové z místního oddělení kontaktovali společné centrum a podařilo se jim ustanovit podezřelou osobu, kdy následně se cestou Sirene podařilo zjistit, že ta osoba je v pátrání, byl na ní vydán evropský zatýkací rozkaz a na základě záznamu šengenském informačním systému i kolegové z krajského ředitelství Prahy zadrželi a nyní ji předáváme do Německé spolkové republiky, kde bude vykonávat trest.